Zdravím, je neděle, doma se uklízí, nejvyšší čas vypadnout. Vzal jsem psa sebou, ale Chihuahua je takový divný pes, takový kříženec mezi kočkou a psem. To je snad jediný pes, který nechce ven. Člověk vezme vodítko, otevře dveře a on dělá takový jako not again. Tady je, tady protestuje tenhle. Ale, come on, člověk, to vodítko nemám na to, aby mě neutek, to vodítko mám na to, abych ho tahal za sebou jak kačera. Come on, ty, podívej, ježišmarja, come on, skutečně, to je, otřes. Vrátě mi, když jsi říkal, že, pojď. Že lidi v Čechách zajímá, jak tady bydlíme. A kým mají lidi auta. Tam mám dalšího souseda. A si koupil dva jezevčíky. No, co nezavřou hubu. Tak půjdeme pozdravit. Nemůžu se mu vyhnout teďko. Hey guys, how you doing? Já to otočím, abyste něco viděli. No, you're not interrupting, hello. Hey guys, hello. Oh. Yeah, we better go. Come on. Jo, tak to jsme si moc nepokecali. To je můj soused, on je pilot vrtulníku. Vždycky týden doma, dva týdny pryč. No, teď je... Aby se manželka nenudila, taky koupil ne jednoho jezevčíka, ale dva. Jo. A od té doby se skutečně nenudí. Takhle je tady klid většinou. Tohle to je sice Gold Coast, ale takový zadní část Gold Coast. Já to mám na pláž 20-30 minut autem. A rád bych bydlel blíž, ale tam je to všechno moc drahý a všechno, co jsou byty povětšinou. Tady to jsou zase jenom domy, tady vidíte, že je klid, všude dost místa. Ale lepší ho mít na vodítku, jak říkám, protože on když ví, kde je, tak vezme čáru domů. Když neví, kde je, tak se drží mě. Já většinou říkám něco o politice. Dneska si to odpustím, ale přeci jenom mě to nedá. V Nizozemí farmáři, to si neodpustím, protože přes to, co se říká, tak lidi furt neví, co se děje, co si mají myslet, že jsou v tom emise, říkají, jo, že hnojivá, že překračují emise a oxid dusný a oxid takovej. To je všechno nesmysl. Já vám řeknu, o čem to je. Je to o ničem jiným, než zase jenom o penězích, tak jako vždycky je všechno o penězích. Teď se aspoň vyrojily ty zprávy a doufám, že toho bude víc. Doufám, že se tohle, co vám teď řeknu, dozvíte i z jiných zdrojů. A vůbec nebojte se, když uslyšíte něco víckrát, jo? Protože ta informace, ta váha té informace se mění. Jo? Nezbavujte se okamžitě, to už jsem čet, to už jsem slyšel. Není to tak. Dokonce i když uslyšíte něco, co už jste někde slyšeli, nebo čtete něco nového,
tak to není to samý. Proč? Vysvětlím. Vzpomínáte si, když začala takzvaná pandemie, a nemůžu ukazovat úvozovky, protože mám ruce plný, tak to byl netopír, svádělo se to na netopíra a nějaký opásovce. A když se člověk dozvěděl úplně poprvé, vzpomínáte si, že by to mohlo být z laboratoře, tak to člověk okamžitě schodil ze stolu jako konspiraci. Jo? No a potom se člověk to samý dozvěděl o té laboratoři. Odinut a zase odinut a zase odinut a najednou a ta informace, ta samá informace dostává úplně jinou váhu a dneska už nikdo nepochybuje, že v tom byl netopír nevinně. A všechno to uteklo. Jestli schválně nebo ne, to se taky někdy dozvíme. Objevily se plány, jak to EU a tenhle ten Světový ekonomický fórum, jak to plánovali s Holandskem. Objevily se plány, že celý Holandsko se přemění na takzvaný tříměstový městskou deltu, tomu říkají. Jo. A já jsem dám link, abyste se mohli podívat, jak si představuju, že by to tam mělo vypadat. Zkrátka, celý Nizozemí by se mělo změnit na takový velký městskou aglomeraci, aby to byl jako, aby to mohlo takový protipol nebo taková konkurence těm asijským gigantům. Jo. A tam ta kružnice, co tam uvidíte na té mapě, pro ty, co umí anglicky, ať se na to podívají, ta celý třeba, pro ty, co ne, tak ať se spokojí jenom s mým hodně stručným překladem, jenom co si pamatuju, takhle, já to nečtu teďko. A celý Holandsko až pod, měl kus Belgie, celý Holandsko a kus Německa. A v této takové polokružnici tam mělo být, tam byl Brusel, Rotterdam, Kolín, německý, Düsseldorf a až potom ještě jedno město takhle nahoře, skoro u Brem. Jo, a to všechno mělo být prakticky zastavená část, tam do toho se měly napumpovat peníze, tam měly být a vlaky a metra a podzemky a nevím co všecko. Takový město budoucnosti, nejspíš všechno na digitální pás. Jo. No a to bylo před 5 lety. A co s tím máme společného farmáři? No všechno, protože tam, kde teď oni mají ty pole, tak tam se bude stavět. A objevilo se taky video tohodle Světový ekonomický fórum Mark Rutte, kdy říká, je mnohem jednodušší, levnější stavět na polnostech. I třeba snad asi nelegálně vypinknout to farmářům. Je mnohem jednodušší a levnější stavět na polnostech než někde jinde, protože tam všude se musí žádat o povolení stavební a všechno trvá čas a stojí peníze. Tak, takže teď víte, co zatím je. A všechny ty keci o tom, jak někdo produkuje tohodle víc a míň a to je jenom vidíte, že politici nikdy neřeknou, co zatím skutečně je, když něco vyhlásí. Jo? Od té doby, co jsem si pořídil čivou, tak lidi přestali komentovat můj klobouk, což mě trošku mrzí. Tady nikomu nebudu připadat divnej, protože Australani jsou takový, tím je to bůst. Jo, já tady můžu chodit, jak
borat třeba v těch plavkách a stejně je to každému jedno. Já jsem, když jsem žil v Sydney, tak jsem šel do české hospody v Glebe a viděl jsem, tam kolem mě projel chlap na monokole, takový to kolo, co má jenom jedno kolo. A v cirkusu se na tom jezdí. A projel kolem mě a měl na... Mezi autobusem a takhle, mezi autama prostě projel, jo, na tomhletom monokole a měl na rameni mu seděl Black Cockatoo. Jo, to je velký fogo. No, to byl jeho mazlíček. No a tady když jsem šel na trh před několika týdny, jsme schali nějaký květináči se ženou, a tak tam zase byl kluk a ten měl čepici a na ní, na hlavě měl kšiltovku a na hlavě měl obtočený hada. Jo, diví ho, tak. Já jsem si s ním povídal, já jsem se zeptal, že byl živej ten had, to bylo úplně zjevný, ale já jsem si dal fotku, já jsem ji našel, jsem si ho hned vyfotil a ten kluk nevím, jak se jmenuje, ale had se jmenoval Christopher. To si pamatuju, takovýhle věci si pamatuju. No. Doma jsem nic nenatáčel, poněvadž tam je bordel. Od toho máme neděle a manželky. A teď, abyste si nemysleli, že jsem něco řekl, za co bych se měl omlouvat, ne, to není tak, že by moje žena uklízela můj bordel. To je tak, že od pondělí do pátka člověk dělá, nemá na to čas ani náladu, v sobotu se ještě dá vymluvit na to, že člověk bude navený po týdnu a v neděli už, ale žádný výmluvy nefungujou. A člověk dostane nařízený od manželky, že se musí uklízet. Jo, já jsem teda už něco poklidil. Bordel, tak jsme měli včera oheň, já jsem koupil ohniště. A kromě grilu jsem zjistil, že musím koupit ty ohniště. A já jsem už na to přišel, já nejsem bordelář, já mám rád všechny věci jakože na očích. A proto je nedávám do šuplíků a do skříněk, nic. Jo. Protože když něco hledám, tak stačí se jenom projít po bytě a podobně a hned všechno člověk vidí. To samozřejmě naráží na soužití s ženskýma. Do té doby, co jsme pořídili čivavu, tak se to zlepšilo. A tady někdo plot nemá, ale bazén už jo, vidíte se. No, to je důležitý, vidíte, priority jsou jasný, jo. Bazén jo, ale plot příště. Potom, co jsme si pořídili čivavu, tak se to zlepšilo. To ne, že by doma bylo víc uklizeno, naopak, doma je větší bordel, protože on všecko, všude ty jeho hračky a kosti a prasečí uši. V noci chodit na záchod a šlapat na tyhle ty věci, to je docela sranda. No a jak se to zlepšilo? Takže už nejsem ten největší bordelář. Už je to čivova. No a na čivovu se nikdo nezlobí, protože je roztomilej. Takže se to toleruje. Teď nám tady skončily dětské prázdniny. To je relativní, dobrý, špatný, je to blbý na to někam jet, když jsou dětský prázdniny, protože děcek je jak smetí a jsou všude, to je neskutečný. Skutečně ta škola, i kdyby se tam nic nenaučili, tak aspoň mají od pondělí do pátka dospělí od nich chvilku pokoj. A takže školu podporovat. Na vodítku, pes, obranář. A když bych
se dostal do nějaký nebezpečný situace, tak ho na tom vodítku roztočím a nikdo se ke mně nepřiblíží. Takový starý vtip, ale pro ty, co ho neznají. Takhle vypadá dvou garáž, to tady většinou lidi mají. A prakticky každý dům je dvou garáž, má dvou garáž. My tady máme teďko zimu. Zimu, období je tady zima. Je to nepříjemný ráno. A když... Taky jsem měl tady ráno předevčírem 8 stupňů ráno. No. Ale vyleze mozol a hned je z toho 18. No a potom třeba kolem oběda to už je i přes 25 třeba. Takže to je zima. Takže zima se tady projevuje hlavně tak, že je tady ráno zima, nebo večer, v noci zima. Je úplně normální, jako je australský fenomén, že venku je teplejš než doma. Jo? A to platilo i v Sydney, že se musel otevřít okna a dveře každý ráno a pustit trošku tepla dovnitř. A je to o tom, že o tom, o čem mluvil Vráťa před pár dny, Austrálni bydlej ve špatných domech. Austrálni bydlej v domech, kde to je na tloušťku jedné cihly, mají jednoduchý okna. A to ne, že by dvojitý neznali, ale tyhle ty věci jsou tady strašně drahé. A já jsem mluvil s jedním, to byl tak nevím odkud z Evropy, jestli to byl Slovinec nebo... A ten dokonce plánoval, měli to všechno zjištěné, kolik by to už měli dokonce i místo, kde... Chtěl postavit továrnu na plastový okna. A ty jsou všechny double, jo, double glazed. V Evropě nic novýho. Tady ne, že by to lidi neznali, ale... Takhle. Málo kdo má peníze na to si postavit sám svoje, jo. Většinou to staví nějaká firma, potom, když je to všechno hotové, tak se to prodá jednotlivě, dá se to nějaký firma, to dá, ta firma se to postavila, to dá firmě, co to prodává teďko a všichni ty lidi ty prakticky v tom nemají vůbec žádnej, jestli se jim to líbí nebo ne, prostě tady takhle to vypadá, ber nebo nech pejt. No a pak jsou typy lidí, kteří mají peníze a zaplatí si firmu a tam to potom funguje tak, že se vás firma zeptá, ale a co všechno chcete? Chcete mít takový plot a makový plot a chcete mít solární panely na střeše, anebo ne, a chcete mít chcete mít zateplený okna, jeho dvojitý, nebo ne. A to jsou všechno věci, to se musí všechno dovést. A je to strašně drahý, není to jako v Evropě, kdy máte na výběr z několika systémů. A další věc byla, a to bylo zajímavé, co mě ten Slovinec říká, myslím, že to byl Slovinec, že největší problémy mu hází tu továrnu s tím otevřením a vůbec celý, už jim měl dodavatele z Evropy, všechno. A tady tenhle ten government australský, dělali mu potíže, protože nechtěli mu to povolit z důvodu, že by to bralo peníze Australanům. Ne peníze Australanům, jako, no zkrátka, nějaká cizí firma evropská sem bude dodávat na jednou okna, jo. No a co ty australský výrobci oken a dodavatele, jo. To všechno na tomhletom schořilo. No a z toho důvodu tady všichni mrznem. Máme jednoduchý okna. Když člověk mluví s Australanama o tom, tak když jim říkám, proč nemáte topení třeba, jo, tak 9 z 10 vám odpoví, že topení není třeba, že jsme v Austrálii. Já jsem nebyl tak zmrzlej, než v Austrálii. A jsem žil v Čechách, jsem žil v Anglii. Hrozná kosa byla v Sydney. Tady ne, tolik. No.
Protože to mají zažitý, mají to oni celý léta, jak říkal, to má pravdu, na tom se shodneme, to jsem slyšel už od, i od starších Austrálů, co říkal Vráťa, že Austrálie dlouho měla ty energie za babku, jo, za hubičku a nikdo neřešil, jestli většinou tady mají lidi takový kombo, se tomu říká, to umí být jak klimatizace, tak to umí topit, jo, to je jedna věc, podle toho, jak to člověk nastaví, buď to umí chladit, nebo to umí hřát. A to je jenom fukár takový, jo, to není, to je na elektriku, tam není žádná pára nebo horká voda. Teď, až teďko, když ty energie začínají být téma, tak jim začíná vrtat hlavou, no ale ty věci tady nejsou na to, jo. Všechno by bylo, samozřejmě, všechno se dá, si můžu objednat, co chci, ale jednak si připlatím, páč to tady nemají, a pak na to budu strašně dlouho čekat, takže každý řeči má vne rukou. Takže každý, kdo takovou věc nemá, kdo třeba bydlí v bytech, a to není jeho, tak tam nesmí si přibít ani obrázek na zeď, na tož nějaký topení, tak to řeší tak, že zajdou do supermarketu a tam si koupí takový ty topení elektrický. A to všechno vyrobené v Číně, ono to funguje jenom skutečně na ty 3 měsíce, co je tady zima, pak to přestane fungovat. Tak to vyhoděj. Tady se věci takhle vyhazují tak, že se to v určitý datum se to postaví před dům a oni to popeláři vyzbírají. Tady i když rozbitou paletu někdo a vyšoupne před dům, tak se někomu bude hodit. Tady vůbec jsou lidi takový nápaditý. Minulý týden jsem šel kupovat ten fire pit, to je ohniště, takový kovová mísa taková. To vypadá skoro jak takový ty, co v tom hořejí ty ohně věčný na hřbitovech. A přišel tam ke mně jeden a říkal, a proč by si kupoval tohleto? No to nebylo laciný, to byl kus železa, ale stalo to $90. On říká, co si mám koupit? A on říká, hele, za $50 kup na eBay buben z pračky, jo, to je nejlepší ohniště, jo, ono jak to má ty díry všude kolem, tak to nasává vzduch a cokoliv ten člověk hodí, tak to hned zhoří rychle pěkně. To jenom přivaříš na to 3 nohy, a aby to nesedělo na zemi. Tak co pak, mě by to nevadilo, ale vedle mě stála moje žena a když slyšela, že bychom měli mít na zahradě v ohniště buben z pračky, tak a to zaplašila, tu myšlenku. Nebylo mi dovoleno. A má pravdu, jako, jo, ona přeci jenom. Takže máme ohniště za 90 babek. Jsou tady hodně populární značky, takový ty, co si člověk připlatí, takový ty SPZky. Třeba tady tohleto auto má SPZku Mel. A počítám, že to bude Melanie. Tady to je. Australani jsou za tohleto ochotní zaplatit šílený peníze. On smoko. Tak, abyste pochopili. Takhle musím otáčet, protože ten můj pes, on neumí chodit na vodítku a on neustále mě takhle obchází zleva, zprava a já to pak musím překračovat. Smoko. To je australský slang pro pauzu pro kuřáky. Jo, kuřáckou, já nekouřím, jak se to říká, když si jdete zapálit, no. Takže smoko. Tady vůbec všechny takové ty slangové věci v Austrálii končí na O. Jo. Hodně Austrálů má
takový ty kempingový karavany. Tady se k jednému blížíme, takovýhle, to je jako valník. To má všechno k sobě, no, to nevidíte kvůli slunku. A na tom dělají inspekci. Tyhle ty věci jsou náramně drahé. Ale je to furt levnější, než si kupovat obytný auto jako takový. Když člověk chce jet kolem Austrálie, to je takový sen každý Austrálan, že na penzi to celý objede. To je záležitost po několik měsíců nebo několik let, podle toho, jak to chcete udělat rychle. Já znám spoustu lidí, co to udělali, přijeli zpátky, líbilo se jim to. Znám lidi, kteří se na té cestě rozvedli. Ten samý Kapo mi vyprávěl, jak se ztratili někde a museli se dostat z té šlamastiky. Oni měli dron sebou a tak lítali s tím dronem a ze zora se dívali, kam se to dostali, jestli tam nebude nějaká cesta někde. Tak díky tomu dronu se vydali a potom z toho, z té buše ven někam. Tam na konci bydlí, to je můj soused a on je to muzikant. A jako jazz a má v garáži spoustu, má tam všechny ty nástroje a všechny ty zesilovače a když to spustí, tak to je paráda. Pak sem chodí celá ulice si poslouchat. Tady to je můj další soused. No a tady je moje kasa. Tak. Pep. To je dobrý, že v létě se to dá celý takhle otevřít. Jo, tak. Teď je spokojený, teď je doma. Celý se to dá takhle otevřít. Ještě i druhá strana. A když je hezky teploučko, tak se tady může sedět. No, už je spokojený. Už je doma, veď? Ej, kočko, pes. A já, ne. A já, doma je doma. No, tohle je ta věc, o které jsem mluvil. Velice spokojený s tím jsem. No, a tady vám dám nějaký videa, tady krmím dravou zvěř, která žije tamhle všude. No. No a takže to je celý. She's learning this one.